Ahoj, zdravím všechny u dalšího nového videa. Dneska jsem vyrazil konečně s feedrem na řeku. Po těch několika videích, co jsme chytali na stojatých vodách, tak jsem se vydal právě na řeku a to hnedka takhle z ostra na Labe. Jsem tady na jednom takovém fleku pod mostem, už jsem tady odseděl tak jedno video. Je to takový těžší místo, protože tady je spousta vázek. Já jsem si teďka tady ale připravil pruty. Budu dneska chytat výjimečně na dva pruty, protože tady těch ryb není tolik, ale za to se tady dají nachytat pěkný ryby. Takže uvidíme, jak to dneska půjde. Ještě si dopřipravím krmení, trochu si zakrmíme místo, ukážeme si, na co budeme chytat a snad se nám podaří dneska něco chytit. Jinak se ještě na začátek omlouvám, že tady bude takový horší zvuk, protože jak jsem říkal, chytáme přímo pod mostem, jo. Takže nad náma prostě normálně jezdí auta. Je to takový chytání v centru města, takže tady ten hluk bude poněkud vyšší. Jak jsem říkal, mám už připravený montáže na obou dvou prutech úplně stejný. Chytáme na Laby, poměrně to docela i teče, takže ten prut tady je. Tady je spíš teda problém s těma velkýma váskama, takže určitě budu dneska i něco trhat. Ale mám obyčejný montáže paternoster, kde mám na jednom prutě budu zkoušet 50, na druhém 40, 40 gramový krmítko a používám delší návazec. Tady mám zhruba 70 cm, na druhém prutě mám ještě delší, tam mám nějakých 90, skoro metr. A uvidíme, jak budou ryby reagovat, budu když tak zkracovat, ale prostě na řeku ideální montáž. Vím, jakmile vám to do toho prostě nějaká ryba ťukne, tak hnedka prostě to na té špičce vidíte, máte okamžitý kontakt. Vlastně to krmítko je jakoby bokem a ta ryba přímo vám ohýbá tu špičku, takže dokážete rychle reagovat. Takže jsem si připravil tyhle montáže totožný. Jenom zatím zkouším jiný dílky návazců a vlastně jinou gramáž krmítka. Uvidím, co tady bude stačit, nebo co když tak budu muset změnit. Připravím si krmení. Budu dneska používat tady ten feeder mix, který je právě feeder mix River, který je dělaný právě konkrétně takhle prostě na řeku. Je to krmení, který děláme i ve 2-kilovým zvýhodněným balení, protože je to krmení, který je právě vhodný třeba i na větší zákrmy. No, já se tady rozdělám. Je to krmení, který není nějak moc, bych řekl, jako voňavý nebo nějaký sladký. Je to právě spíš takový na přírodní bázi, ale je tam použité jako atraktor velká dávka halibutí moučky. Jo, což prostě mají ryby prostě rádi a to krmení, jak uvidíte i namíchaný, tak je takový trošku víc tmavší, protože tam právě je tý halibutí moučky fakt spousta. A zkrátka to prostě i potom voní, takže takovou to má příchuť. Jo, jsou tam i dost hrubý kousky extrudovaný soj, který krásně stoupají a prostě pracují v tom sloupci. Takže já jsem si nasypal necelýho půl pytlíku. A pak tady mám do tohle krmení, jo, abych to přece jenom trošku ovonil. Tak tady mám sypký booster vanilkovej, který si teda rozdělám a trošku si to krmení tím zapráším, ovoním si ho. No mě to pak krásně dokáže ovonit i to lomné místo a protože ta voda tady prostě teče, tak mě to prostě i trošku, jakoby to krmení bude o něco trošku lepivější a bude to dělat krásně tu pachovou stopu s tím proudem, jak to teče dolů. Takže já tam dám trošku víc. Jo, to prostě krásně silně voní. Myslím si, že vanilkou nemůžete prostě nikdy nic kazit. Takže promíchám takhle ty suché složky. Si to postupně navlhčím a budu tady určitě zakrmovat. Chci chytat jedním prutem co nejblíž tomu pilíři, kde prostě jim, že ty ryby se držej, ale zase mi tam je nejvíc vázek a druhý prut budu zkoušet prostě dál před to a chci si krmit jakoby jenom to jedno místo, protože když mě to krmení bude takhle splavávat a tak chci jakoby chytat s tím druhým prutem tam, kam se mě to krmení bude dostávat. Abych nějaký krmení udržel i přímo v tom místě, kde budu házet ten první prut, tak jsem si vzal tady SK Feeder 9 mm peletky Cannibal, který si tam dopravím prakem. Tyhle peletky se mě už na zakrmení velice několikrát osvědčily. Jo, tak vám je můžu ukázat tady zblízka. Prostě mají specifickou silnou vůni a perfektně to funguje. Na to jsem si tady připravil prak. Teď to tam zkusím nastřelit prakem. Jinak uvidíme, jak to půjde s těma krmítkama. Já tady mám opravdu velkou škálu těch krmítek, takže uvidíme, když tak budu pokusit se dávat spíš krmítka kulatější, který by se nemuseli tak zasekávat tady o ty kameny. Ale to uvidíme až s průběhem chytání.
A vždycky prostě, když chytám na řece, tak právě potřebuju nějakou hrubou složku do toho krmení. Tady dneska to budou ty peletky a mám tady i plechovku kukuřice. Takže chci si tam, nevím, jestli budu dávat přímo do krmení, nebo jenom to tam prostě nastřelím tím prakem. Ještě zase uvidím prostě v průběhu toho chytání. Tak, takže to jsem si tady připravil a jako nástrhu tady mám připravený klasický červíky. Že budu používat fakt malinkatý háčky, na jednom mám 12 háček a na druhém mám 14 háček. Jsou to všechno háčky od SK Feeder, japonský háčky, které mají neskutečně velkou ostrost, takže s tím si myslím, že problém nebude a budu začínat s nějakýma třeba 2-3 červíky. Krmení jsem si rozmíchal, je to úplně, až mě to překvapilo, dělá to obrovský krásný zákal v té vodě. A chtěl jsem tady jenom říct, že tohleto krmení samozřejmě, i když je uspůsobený na chytání na řeku, tak ho můžete užít kdekoliv, hlavně když je teplá voda, protože tady potřeba počítat s tím krmením. To krmení je samozřejmě dělaný na řeku, takže je lepivější. Já vám pak ještě ukážu i zblízka. Ale je prostě takovej trošku dotmavá a myslím si, že krásně to voní teď tou vanilkou a je tam hlavně cítit ta halibutí moučka, ta fakt je silná, takže ta přebíjí veškerou ostatní vůni. Ale ta vanilka tam je taky hezky cítit, kterou jsme si tam přidali. Takže to si myslím, že nám bude pro dnešek stačit. Tak. Mám tady obyčejný prak, který myslím si chtěl zakrmit. Takže uvidíme, jak to bude. Já to zkusím těma paletama. Tak vám ukážu i, v jakém místě budu chytat. To tady poměrně na krátkou vzdálenost. A uvidíme, jak na tom budu s těma váskama. Takže pro mě prostě zakrmím jenom trošku. Jo, přesně, krásně tam dostřelím, úplně v pohodě. No, samozřejmě tady počítám s tím, že prostě proud to bere. A s tím je potřeba prostě vždycky počítat na té řece. Hodil jsem to tam a klasický městský rybolov, hnedka záběr a vytáhl jsem vlhčený ubrousek. Takže tam klasický městský rybolov. Jo. Ono vždycky tady uslyšíte takový šplouchance, ono to vypadá, že tady prostě skáčou ryby, ale tady ten most je plný holubů a je to jak ty holuby serou do vody, tak to vždycky šplouchne. Takže není to, že by tady skákalo takový ryb. Jo, určitě ty holuby slyšíte v pozadí. Já jsem zatím tam teda nezakrmoval krmením, že jsem tady viděl teď plavat hodně malých nějakých oukleják. A těch bych se chtěl úplně jako nějak vyvarovat, těchhle těch úplně drobnej bílej ryby. Spíš mě zajímá prostě nějaký pěkný pořádný cejn. Jo, nebo tloušť, něco takového. Samozřejmě i kapr, ale těch tady je pomálu. Jsou zvyklí spíš na nějaký bojlíst nebo něco takového. Neříkám, že se taky nechytěj, ale co jsem tady sledoval, tak tady byly nedávno i závody ve feedru, tak moc kapru se teda tam neobjevovalo. Uvidíme, říkám, těch ryb tady se nikdy nechytá moc. Mě spadl červ do boty. Ale věřím, že se nám snad dneska něco podaří. Že já to tam jdu znovu nahodit. Doufám, že nebudu tát samej bordel, no, to by byla jedna z těch nejhorších variant. Když chytáte takhle na feeder na řece, používáte montáž páternoster, tak je potřeba přesně si došponovat tu špičku. Jo, takhle s těžkým krmítkem je to poměrně hezky našponovat tak, že by fakt ten záběr může být jenom takhle a už prostě sekáte. Takže to musí být perfektně našponovaný, abyste jenom takhle do toho ťuklo a už tam může být prostě ryba. Takže potřeba to pěkně vyladit si ty špičky a aby jsme fakt mohli cítit každý jemný záběr prostě a hnedka sekat. Jsem u těch prutů, takže se být takhle co nejblíž, ono tady je poměrně takhle šikmina, takže se tady úplně nedá nějak sedět, na to ještě natáčet. Takže sedím takhle, abych k těm prutům byl co nejblíž. Ale uvidíme, jsem tady v pravým poledne, je prostě velký hic. Zalez jsem se tady pod ten most právě i z toho důvodu, že abych nebyl úplně na sluníčku. A sám jsem zvědavej, s kterým se mi podaří dneska něco chytit.
první ryba nám přišla velice rychle. Já si tady musím podívat, jak vypadá naše montáž. Je to v pohodě, ani to není tak pod slizu. Takže rychle to tam hodím zpátky. Opravdu to byl ten, vlastně ten prut, jak jsem zmiňoval, že je pod tím místem, kde jsem zakrmoval těma peletkama. Jo. Takhle vypadá montáž. Mám tady delší návazec. Tak. A dával jsem tam, tuším, 4 červíky. Na druhý prut zatím nic, ten přehodím. Doufám, že to nikde nevisí. Ale prostě bez zakrmení a okamžitě takhle krásný cejn. To krmení je opravdu hutný, lepí, ještě jsme ho posílili, takže se dokáže na tom místě udržet. Tak dám 4, nebudu dávat víc. Měl jsem tam dost drbanců předtím, takže nechci dávat víc těch červů. Tak, musím to tam nahodit. Jo, mezi tím, než jsem vytáhl tohodle cejna, tak běhla nějaká doba, takže druhý prut přehodíme. Přehazuju tady docela častějc s tím, že jsem nezakrmoval. Kdybych si zakrmoval krmením, tak určitě nebudu přehazovat tak často. Ale tím, že já jsem nechtěl zakrmovat, že jsem nevěděl, co úplně čekat, tak budu častěji přehazovat. A je tam. Už jak tohle jste mohli vidět, já jsem nahodil a hnedka tam je ryba. Jo, to je neuvěřitelné, jak to krmení funguje, tyjo. Když jste viděli, jsem tam vůbec nezakrmoval tady ten prut. Prostě hnedka se mi táhl rybu, teď jsem to tam hodil, hnedka tam něco je, to něco menšího. Ale i to se prostě počítá. Paráda. Tak. Ha. Ten podběrák, který mám, zbytečně dlouhý. Jo, a prostě malinká ta rybička. Ale tak mě prostě potěší. Takže ho tam hnedka pustím. To já ani ty dva prostě nenahodím, hoši. Jo. Je tam. Něco tam je. Paráda. Teď se to mohli vidět v přímém přenosu. Něco tam je. Mám to těžký krmítko, tak nedokážu vůbec říct, jak je to velká ryba. No, jo. Ale hezky bojuje. To krásný cejn, to je přesně ono. Tak na tyhle lopaty jsem sem přijal, není ještě tak velký teda. Ale je, tohle je pěkná ryba. Krásný cejn. Tyhle ryby chytám na fíte strašně rád, protože takhle cejn prostě už bojuje. Jo, kolikrát máme přes brzdu. Krásný je to krásný chytání na té řece. Krásná ryba, krásný cejn. Tak. A jdeme ho pustit zpátky. Tak. Je tam. Ráda. Tak, mám tam další rybu. Co jsme to tam zase nahodili. Ještě nevím, co to bude. Mohl by to být zase větší cejn. Nicméně už jsem zjistil, jaký je problém, protože nemám rybu na druhém prutě. A to je v tom, že tam mám to krásný cejn. Menší krmítko. 40 gramový a celkově je o něco menší. A to krmítko já nahodím tamhle a ono mi prostě jede. Jede mi po té řece. Takže prostě jede s proudem. Měl jsem tam teď nějaký tam škubance, ale budu to muset předělat. Jo, třeba teď tam zase mám záběr. Tak, je tam. Ažu. Je ještě větší než ten první. Tak, se mi to podaří.
opravdu strašně kluský a ještě bojujou. No. To je strašný, ty toho slizu, co z nich lítá. Jsem úplně celý obalený. Tak. Takovýhle cejn. Krásný. Nevím, jak ho tam vidíte. A já ho zase rychle pustit zpátky. Protože mám záběr na druhém prutě. Tak. Že ještě to zkusím jednou. Zkusím to hodit víc k tomu pilíři, kde by ten proud nemusel být takový, aby to tak nejelo pod ně. A když ani to nepomůže, tak už pomůže jenom to předělat. Tam mám sice 40 gramový, jak jsem říkal, ale je prostě celkově menší. Takže to krmení tam dám míň a i o to je prostě to krmítko lehčí. Takže bych tam pak dal, mám tady připravenou takovouhle 50. A tu si myslím, když narvu krmením, tak by to mělo vydržet jako na tom druhém prutě. Tak teď mám na druhém prutu rybu. Myslím si, že to je něco většího. Bohužel je krmítko nikde zaseklý v vásce. Ale prostě furt cítím, že i ta ryba prostě si tam bere. Jo, myslím si, že to je kapr. Určitě něco většího. Cítím to furt na prutě. Ale prostě jo, jenom také držím prut a prostě furt si to bere. Cítím, že tam ryba je. Zkouším jít do strany. Teď se to uvolnilo a už tam nic není. Tak to nevím, co bylo. Přišel jsem o něco? O nic jsem nepřišel, tyjo. Ale to byl úplně jiný záběr. Já jsem zasekal okamžitě. Okamžitě váska, cítil jsem, jak ta ryba prostě má ještě snahu furt jet, furt za to prostě tahala. Ale samozřejmě nemám průběžnou montáž, takže prostě tahala jenom prostě jakoby se mnou se přetahovala. Jenom co to mohlo být, jo. Úplně říct, že to bylo ve vás, že jsem jaký jako vlastně bylo, šlo to těžko, ale tak divně. A pak nevím, jak kdyby se ryba vypla a tím se to i celý uvolnilo. Zvláštní. Jsem to hodil, jak jsem říkal, těsně k tomu betonku nebo k tomu pilíři. A takovýhle záběr. Měl jsem tam 3 červíky jenom. Já chvilku počkáme, přehodíme ještě když taky druhý prut. Už tady na mě paří, já jsem tady ve stínu, ale už tady na mě nějaký paří. Je fakt dneska dusno, hic, ale ryby berou, tak mám radost. A jinak, jak jsem říkal, tak tuhle krmení najdete na našem e-shopu tomfishing.cz. Máme ho i v 2kg výhodným balení. A samozřejmě tam máme i řadu tady těch sypkých boostrů, který se dají použít do jakýchkoliv metod mixů nebo krmítkových směsí, jakýhokoliv prostě krmení. Jo, a když třeba prostě chcete si koupit nějaký takhle výhodnější, levnější krmení ve větším množství a krmit třeba hodně, ale zároveň to chcete prostě posílit, tak se vám prostě určitě vyplatí koupit tuhle kombinaci toho feeder mixu a toho sypkýho posilovače. Že ten sypký posilovač vydrží jedno to balení i až na 5 kg krmení, takže tam to není vůbec problém při nějakých velkých zákrmech to využít. Záběr se prošvih. Tak jdou i na zrnku kukuřice, ale já tam dám zpátky ty červy, protože mi to přijde, že jsem zbytečně teď přišel třeba o záběr kvůli té kukuřici. A druhý prut bohužel láska. Teď to uvolnilo se. Já nevím, jestli tam mám záběr nebo co se děje. Tam mám rybu na druhém prutě. Kamžitě podhozený. Víste, já jsem hodil tenhle prut a tady jsem
Říkám, tam mám vásku, já si snad táhnu i ten druhý prut. A ona na tomhle druhém prutě, jak jsem říkal, dal jsem to tam s tím červem a je tam ryba. Co to bude? Cejn. Trošku menší, ale pěkný. Tak. No, bude tam do podpiráku a co dělají, tyjo. Se menší. Rychle jde zpátky. Nech mě celýho nahodí zase od slizu. Mám zase znova nahozený. Ještě chvilku čekám, jestli přijde nějaký další záběr, ale už to bude po dnešní video všechno. Já doufám, že se vám tady to video, kdy jsme se dostali s Vítem konečně na řeku, líbilo. A pokud byste chtěli nějaký další videa z řeky, napište určitě dolů do komentářů. A já vám děkuji, že jste se vedli moje video, mějte se hezky a příště zase někde vody. Petru, zdar.